Asi málo která připravovaná stavba budila tak velké emoce jako výrobní hala, která by měla vyrůst na poli mezi Čeperkou a Opatovicemi. Požádali jsme o názor starostku Čeperky. Že nacházíme se na místě, je to vlastně katastrální území obce Opatovice nad Labem. A zhruba v prostoru, jak vidíte před námi, tady máme na popravé ruce jeseník, kde končí, tamhle končí drůbežárna a vlastně toto celé pole až vlastně směrem po dálnici by mělo být zastavěno novou průmyslovou halou. Průmyslová hala má mít rozměr 216x105 metrů a zásah do půdního fondu bude 58 000 čtverečních metrů. Hala má být 16 metrů vysoká. Když se podíváte na dálnici, tak dálnice má asi 12 metrů to těleso, takže ta hala bude ještě vyšší, než je to samotné těleso dálnice. No, akorát nám tady projíždí malý kamion jeden. Co se týče dopravy, která na tu halu je navázaná, bylo nám řečeno, nebo ze zjišťovacího řízení EA je patrné, že by mělo být 600 průjezdů denně osobních automobilů a 76 průjezdů nákladních automobilů. Já z našeho pohledu se jedná o nehezký projekt, abych to řekla slušně. Ale já vždycky i na tom nehezkém projektu snažím najít nějakou věc, která je na tom hezká. Hezké na tom je to, že by k tomu celému areálu měla být přivedena účelová komunikace vlastně, která by měla být rovnoběžně v souběhu s dálnicí D35 a měla by vyústit na další komunikaci mezi náma a obcí Opatovice nad Labem. To je asi jediná hezká věc na tom celém projektu, jinak to má strašně vysokou přidanou hodnotu a to je ta doprava, která s tím bude spojená. Byť jsme na katastrálním území obce Opatovice nad Labem, tak si myslím, že větší zásah do života obyvatel to bude mít v Čeperce. Protože to pole je z jedné strany ohraničeno dálnicí, ale domy, rodinné domy se vlastně nachází na druhé straně toho pole za Opatovickým kanálem. Myslím si, že doteďka vlastně nevíme, ani jsem se to nikde nedočetla, co tam má být, jaká technologie, jaká výroba. Víme pouze, že lehká výroba, jestli tam bude automobilový průmysl, jestli tam bude překladiště, jestli tam bude nějaká výrobna potravy, nikdo nic neví, má tam být 26 doků. My jsme to projednávali na zastupitelstvu, protože s náma investor předtím, než nám přišla ta EA, vůbec nejednal. Nevěděli jsme o takovémto záměru, že se tady má něco takového dít a máme strach opravdu z té dopravy. Doprava mezi obcí Opatovice nad Labem a Čeperkou je vedena vlastně po této komunikaci místní, která prochází, říkáme tomu myší díra, průjezd po D35 a spojuje nás a Opatovice. Další komunikace, která spojuje nás a Opatovice, je ta na druhé straně toho pole a na tu má navazovat plynule ta účelová komunikace, která má být nová. Obě tyto komunikace využívají, ať děti dojezdu do školy, tam ta komunikace je třeba navazuje, je to cyklostezka, navazuje na Labskou stezku. Jezdí tady lidi třeba do kostela, když jsou bohoslužby. Prostě jsou to takové dvě klidnější komunikace mezi náma a Opatovicemi. Tam ta komunikace navazuje přímo na průjezd, hlavní průjezd v obci Opatovice nad Labem. Tam my děti neposíláme, protože po úpravách bezpečnostních, kterými hlavní komunikace přes obec prošla, se stala ta komunikace, dá se říct, až jakoby nebezpečnou pro naše děti. Posíláme tudy, my tomu říkáme, že děti jezdí zadem, takže je posíláme tudy a jezdí zadem vlastně do opatovické školy. Proč do Opatovické školy? Protože Opatovická škola je pro druhý stupeň naší spádovou školou a my se snažíme, aby ty děti se tady sdružovaly tak, jako to bylo za nás, když jsme byli my mladší a navštěvovali jsme tuto školu, protože za nás moc nikdo do města nedojížděl. Obci se tato stavba nelíbí. Nelíbí, protože nás to tady opravdu svým způsobem odřízne, tyhle dvě obce. Myslím si, že obce nejsou spojeny jenom pomyslnou čárou v mapě, kterou je silnice, ale máme tady na sebe navázány kamarády, prostě lidi se tady znají, rodiny se mezi sebou navštěvují. A vytvořit zde nějakou průmyslovou zónu si myslím, že není úplně šťastné řešení, jak využívat zemědělskou půdu. Já za sebe
musím říct i jako za zastupitelstvo, že ta doprava tady bude opravdu vysoká a určitě to nebude žádné zmírnění dopravy po místních komunikacích. Z doslechu také vím, že se snad má tento tunel uzavírat pro osobní dopravu, že by měl být pouze uvolněn pro cyklisty a pro pěší. Nevím, myslím si, že tohle by mělo projít i dalším nějakým zjišťovacím řízením, protože tato komunikace vznikla v rámci komplexních pozemkových úprav. V plánu společných zařízení byla vytyčena a byla ze státních peněz vybudována. Myslím si, že aspoň tak to v minulosti bylo. Já jsem u toho nebyla. Samozřejmě asi si myslím, že velkou výhodou, kdyby tady vznikla nová komunikace, tak budou občané v Lesní ulici v Opatovicích nad Labem mít klidnější a pohodovější žití, protože ve chvíli, kdy firma Freudenberg Seals Technologies končí nebo nabíhá výrobu, což je v 6 hodin ráno, ve 2 odpoledne a v 10 večer, tak polovina aut jezdí touto ulicí, ale jezdí samozřejmě i přes nás, přes Čeperku, protože tato firma zaměstnává jak lidi z Opatovic, Čeperky, ale i ze širokého okolí, z Pardubic i z Hradce Králové. Jak my to můžeme ovlivnit? Jako zastupitelstvo, jako občani obce Čeperky? Jsou různé varianty, jak to ovlivnit, ale uvidíme, jak se dál asi bude vyvíjet ta situace. Chceme, aby jsme byli účastníkem dalšího územního, případně stavebního řízení. Docela přemýšlíme i o tom, že tuto komunikaci, jak my říkáme, zadem nepropojíme s tou novou účelovou komunikací, ale nevyřeší to potom dopravu vlastně z firmy Freudenberg Seals Technologies. Samozřejmě lidi nebo občané naší obce už se mi na to ptají, už vzešly i takové návrhy, že by se napsala nějaká petice.